měsíc říjen, což je jeden z mariánských měsíců, býváme pozbuzováni k modlitbě růžence. A pro ty, kdo by chtěli nějakou kvalitní pomůcku k rozjímavé modlitbě růžence, protože to je modlitba v podstatě biblická, tak připomenu jednu novinku z letošního roku. Gregor Ryš, rozjímavý růženec, který vydali Paulínky. Knížka vypadá nenápadně, ale úvahy Gregoře Ryše jsou opravdu velmi podnětné a přitom je může rozumět úplně každý. Probírá postupně všechna tajemství růžence a jeho úvahy jsou skutečně neotřelé. Tak velice doporučuji tuhle knížečku významného kazatele polské církve, arcibiskupa Gregoře Ryše, Rozjímavý růženec.